Tak, Žus, zdraví vás Luděk Doubrava. Jak jsem slíbil, nacházím se v Řecku, jsem na ostrově Santorini. Tohle je pláž, černá pláž Kamary. A uděláme si jednoduchý cvik pro ty lidi, kteří furt říkají, že nemají čas. Já vám ukážu takzvané cvičení Tabata. Doufám, že mě slyšet, jsem tady napojený na drát, takže kvůli tomu moři je tady velký hluk. A pro ty, kteří furt říkají, že nemají čas, já vám ukážu takový special cvičení, je to na 2 minuty, budou tam 4 cviky, budeme cvičit 20 vteřin, 10 vteřin bude pauza a zase 20 vteřin. Takže celkem by nám to mělo dát 2 minuty. Možná, že mě se to o něco prodlouží, protože já vám k tomu budu něco povídat. Jo? A na začátek vám ještě povím něco málo k dýchání, taková vlastně vychytávka. Takže pokud budeme něco přitahovat, pokud budeme něco zvedat, pokud budeme tlačit, tak vždycky vydechujeme. Jakmile je námaha, jakmile zabíráme svaly, tak vždycky vydechujeme. Jo? Takže pouštíme se do toho. A jako první bude klasika, začínám s největší svalovou partií, to jsou nohy a pro dámy prdelka a jdeme na to. Takže nádech, výdech. Tu nohu přitáhneme krásně k hrudníku a jde to, že posilujeme, jak jsem říkal, nohy, posilujeme zadek. Tím, že si přitáhneme to koleno, posilujeme i břišní svaly, zároveň posilujeme ruce a tím, jak to přitáhneme, tak posílíme zádové svaly. Jo? Takže jdeme na to. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Já jsem se teď rozhodl pro malou změnu, já vám to nejdřív ukážu, abyste o tom věděli. Popíšu vám to a pak si to sjedeme celý na ostro. Jo? Tak, další cvik bude na hlavně vršek těla, bude to na ramena, bude to na zároveň i na posílení břicha a bude to na prsní svaly. Nádech, výdech. Nahoru, nádech, výdech. A když jdeme dolů, pro ty z vás, kteří nezvládnou klasický klik, takže půjdou na kolena a ten klik krásně uděláte s kolenou. Jo, takhle. A pro mazáky, kteří už to zvládnou, tak uděláme klasický klik takhle. A tak. A se dostaneme nahoru. Takže to bude druhý cvik. Na třetí cvik. Moment, co jsem to chtěl udělat, třetí cvik. Třetí cvik je břicho. Já to tady trošku upravím. Takže já si natáhnu, vy do žádné postele nelehejte. Hezky si natáhněte v obýváku na zem. A budeme zvedat ruce a nohy proti sobě. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Tak, pro ty z vás, co nezvednou nohy, tak můžou takhle, nějakým způsobem, ale snažte se, jako jde to. Takže zapojujeme tady spodní svaly, břišní a vrchní břišní svaly taky. Takže takhle nám to budeme jako makat. A ten poslední cvik bude, že se zase natáhneme. Já mám tady kanapíčko, výborný. Vy si lehněte na zem, abyste neřekli, že švindluju, tak je, jako ležím na zemi. A zvednete trup, ale ne o ruce. Takže tím, že se takhle prohnete, mírně zvednete nohy, určitě zvednout trup. Tady to je moc měkký, takže já se trošku propadám dolů, ale jde o to, že když tohle uděláte
najednou zjistíte, že ten zadek je zatlej, takže zase ženský, chcete mít krásný prdelky, takže pojďte do toho. A nádech, výdech, nádech, výdech. Takže posilujeme zadek, posilujeme zadní stehna, posilujeme spodní bedra, to znamená záda spodní, a zároveň nám šlapou ramena a zároveň vlastně nám fungují i záda, jo? Nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech. Tak. Tak, abych vám trošku zlepšil náladu, takže koukněte se tamhle na ten krásný mozol. Teďkon je 8 hodin v Santorini, je tady teplota přibližně něco kolem 23 stupňů. Vlnky šplouchají, vítr tady fouká, je to nádhera, takže není žádný vedro. A vlastně já mám ten mikrofon, abyste mě slyšeli. Takže teďkon jsme si to prošli, vím, že jsem moc ukecaný, já si tady trošku protáhnu kabel. A teď si to dáme na ostro. Jo, takže 20 vteřin budeme cvičit. Připravit se, já si vás všechny stejně zkontroluju. 20 vteřin cvičíme a 10 vteřin prodecháváme. A moment. A jdem na to. Tak já čekám na čas, až mě nahlásí 20 vteřin a zatím makám. Tak, chybička se loudila, koukejte makat. Já si to jenom rychle opravím. Aspoň vidíte, že to není předtočený. Tak, máme uděláno. A další cvik, jedem. 20 vteřin. Já tady žádnou časomíru nemám, mám tady jenom filmový štáb, který mě dává skryté znaky. Tak, teď už by to mělo být 20 vteřin. Tak. Takže tohle se člověka krásně rozpumpuje. A půjdeme udělat to leháro. Já jsem se rozhodl, abyste si nemysleli, že musím mít to měkký, já půjdu na tvrdý a ukážu vám, že se dá makat i takhle. Tak a teď jdeme na břicho. Takže krásně si lehneme na zem. A jedeme 20 vteřin. Tak, 20 vteřinek máme odmakaných, takže nesedíme, zvedneme se, prodejchat skutečně, nedělejte jenom takový ty povrchní dýchání, krásně se nadechněte, protože ten vzduch je tady úžasný, takže určitě máte doma otevřený okna, já tomu věřím, a 10 vteřin prodejcháno a pouštíme se do toho posledního cviku a to je na ty bedra a ramena, záda, zadek, prostě skoro celý tělo. Takže jak jsem říkal, zvednem trup, zvednem ruce, zvednem nohy a jedem. Nádech.
nádech. Tak. Já jsem trošku zaprasený, ale vy to děláte doma, takže buďte v pohodě. Takže tohle z toho skutečně, tady ty 4 cviky v tom Tabata stylu, údajně se tomu tak říká, vám zaberou 2 minutky. Takže pokud mi někdo řekne, že nemá 2 minuty čas, potřebuje minimálně každý den hodinu meditovat. Tak. A pokud se vám to zdá málo, přidejte si to. Celou tuhletu sérii jednou, dvakrát, třikrát. Pokud začínáte, dejte si teď pauzu a udělejte si to třeba odpoledne. Ale zítra v 7 hodin, já budu tady v 8 hodin na Santorini, u vás bude 7 hodin čas, zase tady na značkách a budeme pokračovat a ukážeme si něco jiného. A jenom taková poznámka, ty záda, ty bedra, nás často bolej z toho důvodu, že máme slabé bříško. Vždycky je tam nějaký protipol, jo? Takže na tohle si to myslete. A další věc, často vás ty záda můžou bolet i z toho, že si toho moc naložíte. Takže chcete-li všechno stihnout, zvolněte, neberte si toho tolik a užívejte si ten den. A moment, teďkon já to se tady odkšíruju a půjdete hezky do sprchy. Můžete si dát vlažnou, můžete si dát teplou, nejlépe studenou. Já už mám vodu předehřátou.